Ahoj, vítejte na F-Drive. Její křivky jsou fascinující. Pohonná jednotka netypická a nově si ji můžete koupit i nahoře bez. Nutnou dávku pozornosti na sebe můžete strhnout i tak, že dveře otevřete vstříc k nebesům. Že nevíte, o co jde? No přece o BMW i8 Roadster. Autosalonu v Los Angeles se ukázala modernizovaná verze BMW i8, kterou německá automobilka začala nabízet i ve variantě nahoře bez. Oba modely jsou postaveny na základech architektury Light Drive, která byla speciálně navržena pro vozy BMW i. BMW i8 Roadster má těžit z lehké konstrukce, kterou doplňuje nízkopoložené těžiště a rovnoměrné rozložení hmotnosti mezi jednotlivé nápravy. BMW i8 je samozřejmě plug-in hybrid. Modernizovaná verze dostala nejenom větší výkon, ale i větší baterie. O pohon se samozřejmě stále stará benzínový 1,5-litrový příválec, který v kombinaci s elektromotory nabízí celkový výkon 374 koní. Jenomže motor nehledejte vpředu, ale vzadu. Když už jsme u toho zavazadelníku, tak ten se nachází právě těsně za motorem. Každopádně, jaký je jeho obsah? No lidově řečeno sem dáte možná tak jeden meloun. Další melouny si povezete na své kreditní kartě, protože ani do interiéru o mnoho více věcí nedáte. BMW i8 ve variantě coupé má uspořádání sedadel 2+2. Co to znamená? To znamená, že pohodlně se do auta usadí dvě dospělé postavy, ale na zadní sedačky usadíte maximálně tak děti. Každopádně u varianty Roadster tohle neplatí, no protože střecha se samozřejmě musí někam schovat. Takže u Roadsteru se do auta vejdou jenom dvě dospělé osoby a na zadní sedačky, respektive za přední sedačky, dáte možná nějaké ty vaše zavazadla či nějakou kabelku od vaší přítelkyně. BMW i8 Roadster dostal do nabídky novou generaci infotainmentu. Tu poznáte tak, že je nově dotyková. A co všechno nabízí? Standardní věci. Můžete samozřejmě poslouchat rádio, spárovat si váš telefon, poslouchat hudbu ze Spotify. Nechybí samozřejmě ani navigace a k dispozici v navigaci jsou i nabíjecí stanice. Je tady i systém Connected Drive, přes který můžete sledovat například počasí, popřípadě číst aktuální zpravodajství nebo se podívat i na srážkový radar, protože auto je neustále připojeno na internet. K dispozici jsou samozřejmě i nějaké statistiky o vozidle. Co však potěší všechny fanoušky technologií, je, že k dispozici jsou i aplikace pro chytré telefony a dokonce i Apple Watch. Přes ty aplikace můžete sledovat, zda je vaše auto zamčené, popřípadě kolik procent máte v baterii a kolik kilometrů na tu baterii ujedete. Nabíjení baterie vám zabere necelé 2 hodiny a papírově urazíte až 53 kilometrů. Realita je dosti odlišná a velmi záleží na vašem jízdním stylu. S trochou snahy zvládnete ujet 40 kilometrů čistě na elektřinu. V BMW i8 Roadster však nejde primárně o to jezdit za pár litrů, ale jízdu si užít. Na režim sport je skoro až fascinující, jaké pružné zrychlení tohle auto z budoucnosti má. Jestli se mi něco na BMW i8 líbí, tak je toto pružné zrychlení. I díky točivému momentu od elektromotoru, který je k dispozici i hned, je pružné zrychlení opravdu návykové. Ostatně podobně návykové jsou i situace, které se vám budou stávat velmi často. Přijdete na parkoviště, kolem auta bude stát několik lidí, nasednete, odjíždíte a lidé netrpělivě čekají, až nastartujete to osmiválcové hovado a odjedete. No ale ona je to chyba lávky. Vy si zapnete elektrický režim a odjedete naprosto tiše. Když si BMW i8 koupíte, ať už ve variantě Roadster nebo coupé, je potřeba počítat s tím, že se stanete takovou malou celebritou, a to i v Praze. Lidé na vás budou mávat, budou si vás fotit, budou se ptát, budou vám ukazovat zdvižené palce a dočkáte se i dalších velmi pozitivních reakcí. Někomu to může být příjemné a někomu ne, každopádně tak jako tak. Je potřeba s tím počítat.